dnes stojím na těchto prknech patrně naposled. I když staré dobré přísloví říká, nikdy neříkej nikdy. Chtěl bych poděkovat za těch 25 let všem kolegům, se kterými jsem se na prknech Národního a Stavovského divadla mohl potkat. Byli to báječní kolegové. Chtěl bych poděkovat svým kolegům, kteří se mnou dnes a po celou dobu Sluhy dvou pánů ve Sluhovi hráli. Šestý stále prýza, úžasná věc, beru to jako dárek. Jsem hrdý na to, že jsem mohl být členem činově.